Prezentace streamů z dostihového závodiště Slušovice. Streamy technicky zajišťuje Petr Čučka se svými spolupracovníky. Jednotlivé sekvence této prezentace jsou z různých streamů a z různých dostihů. Grafika startovní listiny s komentářem. Grafika obsahuje kariéry koní a typy pořadatele. Startovní listina pátého dostihu ceny společnosti D+, taxiová společnost rovinového dostihu třetí kategorie na 1800 metrů. Číslo jedna má Bohemian Rhapsody, čtyřetá tmavá hnědka ze stáje Břizová. Trenér Michal Demo, sedlák listnu pro žoky. Michal Demo tedy sám pro sebe. Animace kurzu překážkového dostihu. Rozmístění kamer na dráze. Rozhovor komentátora s vítězem dostihu. Díky moc vám, využijem toho, že tady máme i vítězného jezdce, pana doktora Jána Macha. Tak popište vy, jak jste ze sedla vnímal tu cílovou rovinku. A poslední vlastně dvě proutěné překážky. Myslím si, že tu poslední už jste šli s kurýrkou hlava hlava, takže to opravdu bylo o těch posledních desítkách metrů. No, vždycky je to těžké si to odvodit a potom ještě bojovat cílové rovince. Ta kobylka to má tak krásně v hlavě srovnané, zatím bohužel nemá tak srovnané ty skoky. Takže jako na každém skoku to bylo ohlídat si, aby neuhla doprava doleva, aby skočila krásně. Pár skoků se jí nevyšlo, jeden odskočila ocelový dřív, takže do toho cíle museli zbýt ještě nějaké síly. Dostihový protokol a cílová fotografie jako součást streamu.
oficiální výrok dosťové komise k 6. dosťu ceně společnosti Tip Sport. Zvítězil kůň číslo 1 Stratovarius, 2. kůň číslo 3 Alexander, 3. kůň číslo 5 As Demra, 4. kůň číslo 6 Treasure Rock a 5. kůň číslo 2 Let Me Win. Výrok rozhodčího jistě 5, 1 a čtvrt, 1 a čtvrt, 3 čtvrtě. Čas vítěze 1 minuta 36,97 sekundy. To prezentaci pro Jockey Club České republiky a Tipsport vytvořili Dostihy Slušovice ZS.